Adame, ty si čas minulé sezóny strávil na hostování ve Slavii a právě proti Slavii zítra hrajete přípravný zápas. A bude ten zápas pro tebe něčím speciální a co bychom od soupeře mohli čekat? Tak neřekl bych, že speciální, ale určitě se na to těším, že tam je můj dobrý kamarád Daniel Kručík, takže se na ně těším a když jsme se nějak hecovali na ten zápas, tak asi budu muset něco v kabině vypsat a chceme vyhrát a připravit se na sezónu. Nedávno jste na Spartě odehráli poslední zápas v rámci Generali Česká Cupu. V rámci tohoto přípravného turnaje jste získali pouze 3 body za první domácí výhru právě nad Spartou, ale proti elitním extraligovým soupeřům jste ukázali, že v týmu je potenciál. Co jste si z těchto zápasů vzali? Tak myslím si, že nám to může pomoct do sezóny, že jsme hráli s top týmama České republiky a vidíme, že můžeme s nima hrát a něco nám to ukázalo, jaký máme tady tým a myslím si, že to bude jenom dobrý do sezóny pro nás, že jsme si zahráli tady ten turnaj a určitě to beru pozitivně. Přestože vám je teprve 21 let, tak v tom současném týmu určitě budete patřit k jednomu z lídrů, protože máte už relativně dost zkušeností. Jak si na tuto novou roli zvykáte? Tak nějak jsme se o tom bavili s trenérem a tak snad dostanu hodně prostoru a budu hodně hrát a chci hrát jenom ten nejlepší hokej, abych pomohl týmu a nějak si nechci připouštět, že mám roli lídra. Myslím si, že jsou tady mnohem zkušenější hráči, než jsem já a já se jim budu snažit vyrovnat a pomoct jim, co se týče dopředu i dozadu.